Strombiť má hangrav. Koľko mas je v háji? Koľko mas spadl, ale nevzdal to? Koľko mas je v nevýhode? Ne! Mne zabili ty pitomí hnusný trapy, ktorý tam sú. Fajt. Koľko mas musíš to zvednúť. To je epický fight. Koľko mas fly hacker? Koľko mas sa snaží pekne. Koľko mas má výhodu a spadl. Takhle přiletíme. Hej, počkej, jo, strombiči, počkej, nefajti. Já si takhle přiletím k sobě a už můžem fajtit. Oh. Strombič killí. A vyhrál strombič, je to 2-1. 2-0. Strombič má tak jenom... 2-1 fight. Strombič začíná 90 má takovýma svýma. Koľko mas začal střílet? Koukneme se na pohled, koľko mase. Je to takový nehezký pohled, protože Strombič se nenechá a furt do něj jde. A nenechá ho ani vystavět se. A koľko mas použil stejnou taktiku. Strombič neví. Sorry. Strombič má výhodu, má high ground. Je to celkem napínavé. Ale lepší by bylo, kdyby se na něj někdo prostě rozeběh, na někoho z nich. Stromič je úplně někde mimo a koľko mas taky. Jedu, jo, jo. A co to bylo? Že by Strombič? Pěkně, tomu říkám něco, tomu říkám gól. Takže musím zatleskat Strombičovi, tohle to bylo amazing. Takhle jsem Strombiče ještě hrát neviděl. A jedna teď. Vy jste si prohodili strany, tak pak si prohodíte strany příští kolo. Strombič začíná stejně, koliko má změnil směr. Koľko mas dostal výhodu? Wow, pěkně, Xboxový skill. Kdyby Strombič neuletěl, koľko mas to dá? Koľko mas se dostal pod Strombiče? Koľko mas dobře? Strombič fake, podvádí. Strombič si to zasloužil. Takže to se počítá jako výhra tohleto. Když spadneš na trepu, prohrál si, jo. Jo. Tak počkej, já si přebiju. Jedeme. A je.
toho jsem se bál. Tak to bylo hnusný. To bylo hnusný od Strombiče, ale gratuluju, další win. Bylo to od Strombiče hnusný, ale tak podkopávat se může. Počkej, to nebylo pravidlo. Poslední šance, já jsem ho podkopil, já vím. Víš to jistě? Jo, bylo pěkný. To bylo od Strombiče chrablý. Víte co? Víte co? Dáme teďka dáme rozlučenko. Teďka vyhrál, tak vyhrál celý turnaj. Dobře, souhlasím. Nejsem proti. 3, 2, 1, good luck. Kolko mas udělal dobrou věc, ale Strombit se nedá. Strombit se nenechá, pěkně Strombit. Tak tady to tady vidím poprvé, lidi, tady to vidím poprvé. Pěkně. Wow. Kolko mas nevede, ale Strombit staví a nedá se. Strombič se pěší lidi a Strombič umřel. Máme to bylo 3-2, ale okay. Lidi, máme tady rozhodující battle. Pokud Kolkomas... Co to bylo? OK. Pokud Kolkomas teďka ho sejme Strombiče, tak prostě je to... Prostě finál, pak bude, fakt bude finálový battle. Ale pokud Strombič teďka sejme, tak vyhrál on. Ne, nevyhrál ani jeden. Prostě, když sejmeš ty jo, tak jste nevyhráli ani jeden. Pak bude muset ještě další kolo, ale teď si Strombiště sejme, tak seš prostě prohrál. 3, 2, 1, teď. Kolko mas udělal úplně stejnou věc. Mrmar, já jsem... Tak to nebylo nejlepší. No nic, hoši, teďka už to nebude prodlužovat. Já děkuji, že jste se zúčastnili mého videa, takže pojďte si sem takhle stoupnout, tady na to, pojďte si sem stoupnout. Já musím teda říct, že Kolkomas, když hraje na Xboxu, takže hrál sakra hodně dobře, takže jako zaslouží si potles Kolkomas. Nicméně Strombič teďka ukázal, co v něm doopravdy je a myslím si, že když si pak proti němu dám build fighty, tak něco dokáže a tobě musím zatleskat hodně. Takže jako fakt dobrý hoši, jsem rád, že jste sem tento video natočili.